Dobrý den, dnes si ukážeme fantastický rodinný dům v obci Jezbořice, který si zamilujete. Nevěříte? Pojďte se na ně podívat, ukázat vám ho bude hračka. Well, I gave you all my love and I gave you all my trust and I gave you everything that you need. But you only told me lies and you made me realize that babe, you ain't no good for me. I can't be with you, you can't be true. Doufám, že jste si prohlídku domu užili tak jako my a budu se na vás těšit, až vás tady uvidím osobně. Jmenuji se Miroslav Malý, jsem váš letní specialista.